Já jsem Sedlik a dnes jsem si pro vás připravil tutoriál, jak si stáhnout Minecraft VRS Launcher 1.7.9 a bude i na 1.7.10. Já už jsem si to obsal, protože mi to nějak nešlo a klikneme na stáhnout. Mezi tím, co se vám to stáhne, tak si to uložte a já, než se mi to stáhne, tak si to udělám malý střih. Tak jsem zpět. Už se mi to načetlo a můžete kliknout na spustit. Chvilinku můžete počkat. Trvá to chvilku díl, když mám zaplay bandikem. Tak už se nám to načítá. Tady vidíte Minecraft, já to mezi tím zavřu ten. Tak už se vám načítá Minecraft. Načítá. Až se to načte, tak budu zpět. Takže už se vám to načetlo a můžete si vybrat jakýkoliv jméno. Já si vyberu moji přezdívku. Sedlik.cz a kliknete na play. Ono se vám načte takovýhleto a já z důvodu, že jsem to dělal stáhlý, takže tady mám uloženou Minecraft 1.7.9, tady máte 1.7.10, kliknete na play, ono se vám to tady celý načte a pak už budete moct hrát. A to by bylo pro dnešní tutoriál na hru Minecraft Launcher varezácký. Všechno, takže já se s vámi loučím a čau.